Vítejte v táboře Halliday. Za branou vězení budoucnosti. Každý z těchto obojků je elektronicky spojen s obojkem jiného vězně. Jestliže se od sebe vzdálíte navíc jak 100 jardů. Frank Warren nosí na krku bombu. Zvykli jsme si tomu říkat... Obojek. Tak zažili ste už exotickú erotiku? Zažijeme ju spoločne, exotickú erotiku na Slovensku, exotickú erotiku v Číne.